Děkuji za slovo, pane předsedající, pane předsedo, vážené dámy, vážení pánové. Chtěla jsem tady mluvit opravdu o rozpočtu České republiky na rok 2019. Je to úplně zásadní dokument pro to, jakým směrem se bude ubírat Česká republika nejen v následujícím roce, ale i v dalších letech. Já při studiu pozměňovacích návrhů jsem se nemohla nevšimnout, že hodně pozměňovacích návrhů ubírá z kapitoly životního prostředí, Ministerstva životního prostředí. Když jsem se podívala lépe, zjistila jsem, že většina těch pozměňovacích návrhů ubírá z výdajového bloku ochrana klimatu a ovzduší. Chtěla jsem se vážených kolegů zeptat jménem pana předsedajícího. To si opravdu myslíte, že kvalita ovzduší je v České republice tak dobrá? Děti jsou nemocné, mají různé respirační problémy, v důsledku znečištění ovzduší mají porušenou imunitu. A vy chcete v této kapitole ubírat zrovna v této položce, která se týká kvality ovzduší. Já chápu, že školství je důležité, sociální věci jsou důležité, ale zdraví obyvatel si myslím, že je na prvním místě. To je jedna věc, kvalita ovzduší. Druhá věc je klima. Myslím, že kolegové, kteří sledují zprávy, si všimli, že v minulých 14 dnech probíhala konference, klimatická konference v Katovicích, kde se přes 200 států celého světa shodlo na tom, že musí rychle řešit kvalitu reakci na klimatickou změnu. Musí se snažit razantně snížit vypouštění skleníkových plynů, které přímo ovlivňují oteplování planety. V říjnu tohoto roku byla zveřejněna zpráva IPCC, která říká, že pakliže se planeta oteplí o více než 1,5 stupně, takže opravdu dojde ke katastrofálním dopadům nejenom na podmínky na Zemi, to znamená extrémní klimatické výkyvy, extrémní deště a sucha, to, co jsme zažívali minulých 5 let, celá léta v létě, když byly sucha na celém území České republiky. Takže je důležité, aby i Česká republika začala činit kroky k ochraně klimatu, aby jsme přestali být energetickým skanzenem, aby jsme přestali být energetickým dinosaurem, který je orientovaný na spalování fosilních paliv, ale aby jsme se ubírali směrem moderního státu, který reaguje na současné výzvy, kterým je například klimatická změna. Já jsem vám chtěla říct nějaké konkrétní smysl toho výdajového bloku ochrana klimatu a ovzduší. Patří sem projekty na snížení emisí z lokálních topenišť. Všichni víme, jak znečištěné je ovzduší v některých obcích právě tomu, že se tam spaluje v nekvalitních kotlích nekvalitní palivo. Právě tam směřují výdaje z tohoto bloku výdajového ochrana klimatu a ovzduší. Vlastně ani dnes, když je tam přes něco přes 6 miliard, ty peníze nestačí na to, aby došlo k výměně kotlů a kamen natolik, aby došlo k výraznému zvýšení kvality ovzduší v obcích. Takže to je jedna věc. Podpora lokálních topení, snížení emisí z lokálních topení. Druhá věc je snížení znečištění ze stacionárních zdrojů. Všichni, kdo žijí v Severomoravském kraji, v Brně, v Praze, v Ústeckém kraji, vědí, jak velké stacionární zdroje znečišťují ovzduší a jak špatná kvalita tam je. A hlavně teďka v zimě je to vidět, smogové situace ve velkých městech, ale i v obcích, trápí vlastně skoro všechny obyvatele České republiky. Takže já vás žádám, abyste nebrali prostředky, které jsou v této kapitole Ministerstva životního prostředí ve výdajovém bloku ochrana klimatu a ovzduší. Tím umožníme to, že Česká republika bude směrovat k modernímu státu, který reaguje na současné výzvy, který chrání zdraví svých obyvatel a kvalitu života svých obyvatel a který se dívá zodpovědně do budoucna a reaguje na výzvu, na boj proti klimatické změně.
Děkuji za pozornost.